No dobře, tak to byla taková příprava psychická, teď začnou doopravdy. Oni se styděli. Moc. Tak Agáty už Děle! Co jsi dělal z hudebky? Jedna až nula. Já jsem měl čtyři. Já jsem měl třídě, ne všechny. Umíte Michaela Jacksona? Jo, my uděláme Michaela, kurva. Ne, to ještě fakt ne. Počkej, já si už... Michael, tak pojďte, holky, kurňa, rozjeďte to nějak. Čekaj, a co mám říkat? Já se furt čeká, když začne. Nuda! Už je to zkrátka nebaví, nuda. Já nevím, jak je to dál, už to nechal. Pojďte tam včelku Máju, to zná každý. Ano. Včelka Mája. Jsem gej. Máju, tu bych zaspívej. Najvíš? Najvíš. To si neměl říkat, to pak začnu zpívat Najvíš. Ale hey, jsi zrovna tady tuto písničku. To je vystoupení, čau. Tož, a za tohle jsem dal 10 korun teda. To je strašný dneska. To končím.